Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát budeme počítat objem pyramid. Pyramida má tvar pravidelného čtyřbokého jehlanu. My budeme počítat pyramidu, která má výšku 150 metrů. Ano, je vysoká tělesová výška 150 metrů. Vyznačím V s malým indexem T 150 metrů. A délka podstavné hrany je 250 metrů. 250 metrů. A máme spočítat její objem v metrech krychlových. Pojďme tedy spočítat její objem. Objem pyramidy spočítám jako objem klasického jehlanu, čili obsah podstavy krát tělesová výška děleno třemi. S tím, že tuto hodnotu znám a obsah podstavy si spočítám. Obsah podstavy. Podstava je toto a mě by zajímala její plocha. Je to tedy vlastně plocha čtverce o straně A, dlouhé 250 metrů. Obsah takovéto podstavy spočítám jako A krát A, tedy 250 krát 250. Což je tedy 62 500 metrů čtverečních. A to je mezivýsledek. Teď už tedy vím, jak je velká podstavná hrana. Je to těch 62 500, teď jsem to spočítal. No a můžu tedy vesele dosazovat. V se rovná 62 500 krát 150 děleno třemi. V se tedy rovná 3 125 000 metrů krychlových. To je velké číslo, ale máme to správně. Hold, pyramidy jsou veliký, tak mají velký objem. Splnili jsme tedy část A. Část B. Kolik metrů krychlových připadá na schodiště, obřadní komory a tak dále, jestliže na stavbu pyramidy bylo použito 2,5 milionu metrů krychlových. To je v podstatě úloha třetí třída. Máte pyramidu. A ta pyramida má objem 3 125 000. A pak tam jsou nějaký dutiny, že jo. Tady je nějaká místnost, že jo, tady je nějaký tunel, tady zase může být nějaký tunel, tady může být nějaká obřadní místnost. Takže všude nejsou kameny, jsou tam i dutiny. A my víme, že kamenů, že na stavbu pyramidy bylo použito 2,5 milionu metrů krychlových kamene. To znamená, že toho kamene je tam 2,5 milionu. Já vyznačím ten kámen třeba hnědě. Tady všude je kámen. Všude okolo je kámen a toho kamene je tam 2,5 milionu. Metrů krychlových. Celý objem pyramidy je 3 miliony nějaké drobné metrů krychlových. No a my bychom rádi spočítali
kolik připadá na ten zbytek, na ten rozdíl. Jo, na ty dutiny, na ty komory a chodby a větrací šachty a průduchy, já nevím co všechno. Spočítám to úplně jednoduše. Od toho celkového objemu odečtu objem kamenů a zbyde mi tedy objem vzduchu nebo těch dutých místností. Budeme tedy odčítat od celkového objemu objem kamenů. A objem kamenů máme zadán 2,5 milionu. No to snad ani nepotřebujeme kalkulačku. Takže červená část pak vyjde 0 a 0 je 0, 0 a 0 je a 0 a 0 je kolik, 0 a kolik je 5 a 5, 0 a kolik je a 2. Ježišmarja, blbnu. Pět tisíc. Takhle. 625 tisíc. Teď to máme hezky dobře. Tak. Metrů krychlových. To jsou všechny tady ty dutinky. Jo? Takže jsme spočítali i toto Bčko. Odčítání. Doufám, že jste teda porozuměli, když ne, tak se omlouvám a vyhledejte mě ve škole a já to nějakým způsobem už dovysvětlím. Hodně štěstí a mějte se.